osamělý bík. Mezi dobrými lovišti a krásnými pastvinami vybudovali v údolí řeky příslušníci jednoho kmene tábor. Byl podzim. Děti hledali v lesích jedlé plody a tu a tam stříleli drobnou zvěř. Bojovníci lovili. Ženy stahovali pobytou zvěř a sušili maso na zimu večer tančili mladí muži u táborových ohňů válečné tance. Všichni byli spokojeni. Jedné noci navrhl Vexkuny několika přátelům, aby se vydali na válečnou stezku. Všichni souhlasili a hned ráno se vydali hledat nepřítele. Cestovali mnoho dní ale nikde nenarazili na nepřátelské bojovníky. V noci tábořili na příhodných místech a pekli si ulovenou zvěř. Jednou ráno museli překročit malou, ale hlubokou a prudkou bystřinu. Vexkuny Vidix, vůdce výpravy, hledal místo, kde by se mohli přebrodit. Šel po proudu, a našel Bobří hráz. Pravil. Musíme přejít po hrázi. Vex Kunividix a další čtyři bojovníci se dostali na druhou stranu bez nehody. Když však nejmladší bojovník, Benokuči, se již dostal téměř k druhému břehu, vzkřikl náhle bolestí. Zadřel si do nohy třísku. Druzi se zastavili a prohlíželi poraněnou nohu. Ačkoliv třísku nebylo vidět, přece Beno kuči sténal bolestí. Půjdeme pomalu. Snad tě noha přestane bolet. Je to jen tříska. Poraněné místo se ti brzy zahojí, pravil Vex Kunividix. Šest válečníků pokračovalo v cestě vysokou travou přes příkré kopce a širokou prérii, až došli Benokuči mu sínili. Noha mu otekla a musel často odpočívat. Tady se nemůžeme utábořit, řekl Vexkuny Musíš vydržet, dokud nenajdeme vhodné místo pro tábor. Budeme tě podpírat. Když zapadalo slunce, přišli k široké rybnaté řece. Benokuči si lehl na zem a ostatní stavěli chatu z březové kůry a z pružných třtin. Stěny pokryly dlouhými travinami, takže uvnitř bylo příjemné teplo. Vystlali chorému lůžko travou a uložili ho. Ačkoliv mu věnovali všemožnou péči, Přece se Benokuči zmítal celou noc v horečce. Bojovníci viděli, že nemohou pokračovat v cestě. Rozhodli se, že s ním zůstanou a budou o něho pečovat. Každého rána vycházeli na lov. Nechávali nemocnému v chatě dostatečnou zásobu jídla na celý den. Večer se obvykle vraceli s bohatou kořistí. Benokuči se styděl za svou nečinnost a čtrpěl nesmírnými bolestmi, navrhl, že bude stahovat a čtvrtit ulovenou zvěř. Jednoho dne, když lovci opět odešli do lesů, pálila a svědila Benokučiho naběhlá noha tak, že to již nemohl déle vydržet. Zal ostrý trn a prořízl nádor první chvíli o něm měl leknutím. Z proříznuté nohy vypadlo maličké děvčátko. Benokuči se za chvíli vzpamatoval, vzal nejjemnější jelení kůži a zabalil je. Nepláč, malička, konejšil dívenku, budu se o tebe starat. Hrál si s holčičkou až do večera, když slyšel, že se bojovníci vracejí, ukryli ji mezi své pokrývky. Lovci se radovali, když jim Beno Kuči oznámil, že bolest polevila a že bude brzy chodit na lov. Jako každý večer nazbírali dříví, rozdělali v chatě oheň a připravovali si jídlo. Byli velice vyhladovělí. Někteří si uřízli kus tučného masa a opékali je na ohni. Jiní měli takový hlad, že je pojídali syrové. Benokuči si dnes prvně po dlouhé době sám připravoval jídlo. Byl však velice roztržitý. Chvíli co chvíli brhal netrpělivé pohledy na místo, kde ukryl dívenku. Když jeden z druhů co si hledal v blízkosti jeho věcí, Benokuči vybuchl. Nepřeji si, abyste mi prohrabávali mé věci. Všichni byli zaraženi. Vzali však jeho přání na vědomí a vyhýbali se jeho koutu. Myslili si, že je ještě podrážděn přestálými bolestmi. Radovali se že se přítel uzdravuje. Celý večer se smáli a rozprávěli. Pozdě v noci ulehli spokojeně ke spánku. Na zítří zůstal Beno Kuči ještě v chatě, aby se mu noha úplně zahojila. Sotvalovci odešli, nakrmil děťátko. Bylo velmi hodné a neplakalo. Dívenka zázračně rostla. Odpoledne se již pokoušela mluvit na večer jim Benokuči opět ukryl. Tentokrát se však zajistil, aby neplakala. Dal jí několik kostí, které obsahovaly zvláště dobrý morek. Holčička je sála a celou noc ani neozvala. Když ráno vyprostil Benokuči cerušku. Zdálo se mu, že sní. Dívenka se postavila a udělala několik krůčků. Odpoledne již mluvila a pobíhala před chatou. Gruti říkat hesík tečisan, doslova noha tříska. Dívka, která se narodila z třísky vražené do nohy, pravil Benokuči. A pamatuj si, kdyby někdo přicházel, i hned mě zavolej a schovej se v chatě. Děvčátko však zapomnělo ve hře na příkaz. Když se večer lovci vrátili, spatřili před chatou malou hezkou dívenku. Teď ji už Beno Kuči nemohl déle zapírat. Vysvětlil druhům, jak přišla na svět. Bojovníci byli nenadálým přírůstkem nadčeni. Slíbili, že se všichni o tečisan postarají. Holčička seděla ten večer u ohně a usmívala se na své pěstouny. Všichni na ní hovořili a radostně se usmívali. Ráno se probudili a viděli, že tečisan vyrostla přes noc v dospělou dívku. Byli překvapeni nenadálou změnou. Hesich tečisan připravila snídani. Lovci pojedli a chystali se na obvyklou výpravu, když odcházeli. Beno pravil. Hesich jdeme na výpravu. Jdeme na velký lov. Buď opatrná, když budeš sama v chatě. Snad budeš chtít vyjít za naší nepřítomnosti ven, ale odolej pokušení. Počkej, až se vrátíme. Odešli a dívka se dala do práce, aby jí uběhl rychlejší čas. Vydělala několik koží a šila si dykobrazími ostny oděv zabrala se do práce. Náhle zaslechla nějaký hluk. Po chvíli někdo zvolal. Pomoc, pojď mi rychle na pomoc. Hesich teči san, výjdi z chaty. Pomoz mi, odlož práci a pospěš si. Nemohu, otec mi to zakázal, odpovědělo klidně děvče a pokračovalo ve své práci. Zvenčí se ozvalo zamumlání. Neudělá to, nechce vyjít. Do večera se již nic nepřihodilo a Tečisan klidně pracovala na svých šatech. Když se vrátili lovci domů, každý přinášel kus tučného bizona nebo antilopu. Si doma, Tečisan, volal netrpělivě Benokuči z dálky. Jsem otče, když jsi však byl pryč, přišli nějací neznámí muži a prosili mě, abych vyšla z chýše. Pamatovala jsem si, co jsi mi nařídil a neposlechla jsem je. Beno Kuči zakýval spokojeně hlavou. Dívka pak připravila dobrou večeři a předložila ji unaveným lovcům všichni se k ní chovali neobyčejně laskavě. A večer uplynul v příjemné zábavě. Ráno se bojovníci opět vydali na lov. Benokuči varoval znovu svou dceru, aby nechodila za žádných okolností ven. Hesichteči san osaměla a dala se do práce. Netrvalo dlouho a před chatou se Ozval zvláštní zvuk. Hesych tečí san, zvolal nějaký hlas. Pojď si s námi hrát. Na tom přece nic není, kdybych se šla s někým pobavit, pomyslila si dívka. Otec snad přehání, pravděpodobně mi žádné nebezpečí nehrozí. Otevřela dveře a vyšla ven. K svému překvapení spatřila několik bizonů. Vzali ji mezi sebe a odvedli ji k svému vůdci, osamělému bíku. Náčelník bizonů si umínil, že musí hesichteči san zajmout. Nyní se mu to konečně povedlo, přikázal jí, aby mu sloužila. Musila jít neustále s ním, takže nebylo ani pomyšlení na útěk. Pečlivě ji střežil a nepouštěl ji z dohledu. Zatím se vrátili lovci do chýše. Benokuči volal dceru již z dálky. Nikdo neodpovídal. Válečníci se rozběhli po okolí. Stopy jim pověděli, že se dívka dostala do moci nelítostného, osamělého bíka. Už dávno pozorovali, že se jeho stádo neustále potlouká proti svému zvyku v blízkosti jejich obydlí. Nevěděli, co dělat. Usadili se kolem ohně a smutně si připravovali sami večeři. Pečené maso jim však tentokrát nechutnalo stále jim tanul na mysli osud unesené dívky. Ráno se rozhodli, že zachrání nebohou za každou cenu. Na svých lovech se seznámili s chytrou vránou, které kdysi jeden z nich zachránil život, když ji zachránil ze spáru rysa. Zavolali ji na pomoc. Co si přejete, otázala se Vrána. Vzletni a pověs nám, kde je stádo osamělého bíka, požádal vekskuny Vidix. Vrána ochotně vyhověla, zletla nad koruny stromů a v malé chvíli zahlédla byzony. Pásly se na prérii. Spatřila i nešťastnou dívku. Vrátila se a oznámila lovcům co viděla. Bojovníci se vydali i hned naznačeným směrem. Museli kráčet velikými oklikami a prodírat se houštinami. Dorazili ke stádu teprve před večerem. Připlížili se na dohled a bedlivě pozorovali bizony. Zahlédli i Hesych Tečisan. Osamělý býk se však kolem ní. Neustále točil, takže jí nemohli dát znamení. Vůdce bizonu však byl náhodou toho dne velice unaven a brzy se mu počaly klížit oči. Ostatní zvířata ho znenáhla následovala. Lovci ještě chvíli počkali, až měli jistotu, že bizoni tvrdě spí pak se vplížili do stáda a opatrně vyvedli dívku. Slékni si šaty, pronesl šeptem Benokuči. Když dívka uposlechla, vyplnil oděv travou, položil její vedle osamělého býka. Kdyby se náhodou některé zvíře vzbudilo, nepoznalo by, že čisan prchá slovci do bezpečí. Zdálo by se, že tvrdě spí. Vycpané šaty vypadaly jako spící děvče. Uprchníci zatím střídavě nesli děvče a postupovali rychlým pochodem k domovu. Ve tmě však naráželi na nepředvídané překážky, takže je svítání zastihlo ještě daleko od chaty. Zatím se osamělý bík probudil. I hned se ohlížel po zajatkyni. Spatřil ji uprostřed stáda. Myslel si, že ještě spí. Slunce však stále stoupalo a dívka se ještě nepohnula. Osamělý bík pojal podezření. Několikrát hněvivě zamručel. Spící postava se nedala vyrušit z klidu rozlobeně do ní strčil a rázem poznal, že byl ošálen. Strašlivě zařval, svolal všechny druhy a pustil se s nimi po stopách uprchlice. Lovci slyšeli již z dálky hromový dusot pro následovatelů. Rychle, rychle, zvolal Beno Kuči, pospěšte si, ať se dostaneme včas do chaty. Chýše by nás nezachránila, otče, namítla hesich Tečisan. Mají obrovskou sílu, rozdrtili by ji ve své zuřivosti na prach. Prchající se bezradně zastavili. Co nyní? Velký košatý strom jim poskytl útočiště. Hbytě se vyšplhali do větví. Země se zachvívala pod údery těžkých noh. Bojovníci se chystali k obraně. Rozzůřené stádo je však nespozorovalo a přehnalo se kolem. Jen jedna bizonní matka s mládětem se zastavila opodál, neboť telátko již nemohlo dále. Opřelo se ostrom a odpočívalo. Náhle zachytilo pach pro následované dívky. Matko zvolalo. Cítím tu dívku, kterou osamělý bík pronásleduje, následuje. Nemůže být daleko. Samice se přesvědčila, že se telátko nemílí. Zabučila výstražně a stádo se za chvíli vrátilo i se svým vůdcem. Osamělý bík vtáhl dychtivě vzduch. Je na stromě, řekl a poručil ostatním: Vyvraťte jej. Bizoni nabíhali plnou vahou na kmen. Strom se strašlivě otřásal. Zdálo se, že se každou chvilkou vyvrátí z kořenů. Válečníci však nezaháleli, stříleli z luku a útočníků vůči hledě ubývalo. Bizoni naráželi na strom slepě, podle rozkazu, a nevšímali si padlý. Konečně se rozhodl sám osamělý býk, který do této chvíle jen rozkazoval, že zasáhne svou hroznou silou. Rozběhl se a vrazil do pně hlavou. Strom se nebezpečně zakymácel, ale vydržel nápor. Osamělý bík se vrátil a znovu se rozběhl. Tentokrát narazil se zdvojenou silou. Stalo se však něco, čeho se útočník nenadál. Jeho ostré rohy se zarily do dřeva. Ať se namáhal, jak chtěl, nemohl je vytrhnout. Řval tak hrozně, že se zbytek stáda polekal a dal se na útěk. Lovci se zaradovali. Šípy nemohli prorazit z dálky tlustou kůži náčelníka bizonů. Nevěděli si rady, jak zabít strašlivé zvíře. Náhoda jim však pomohla. Seskočili teď ze stromu a ubili býka. Pak se vrátili do své chaty, kde žili ještě mnoho let v klidu a spokojenosti.